Spinalonga. Historie tohoto malého ostrova vždy úzce souvisela s událostmi na blízké Krétě. Ta se stala počátkem 13. století majetkem Benátčanů, kteří ke své obraně postupně vybudovali řadu opevnění považovaných ve své době za nedobytná. Jedním z těchto opevnění bylo také na Spinalonze. Tvrzení o nedobytnosti vyvrátili až Turci, kteří v roce 1645 Krétu postupně dobyli. Dobytí Spinalongy trvalo Turkům však dlouhých 70 let. Vojáci za sebou zanechali trosky benátské pevnosti, které turečtí přistěhovalci využili jako základ pro stavbu svých domů, když se tu postupně usazovali. Živili se tehdy velice výnosnou činností, a to pašováním. Že šlo o činnost výnosnou, svědčí i fakt, že například v roce 1830 zde sídlilo kolem 80 muslimských rodin a o 50 let později vzrostl jejich počet na zhruba 1 000. Konec tureckému osídlení učinil až rok 1898, kdy Kréta získala autonomii. Mnoho Turků opustilo své domovy téměř ihned, ale část obyvatel Spinalongy se odmítla výhod pobytu na ostrově vzdát, avšak jen do roku 1903, kdy bylo Krétskou republikou na ostrově zřízeno leprosárium. Osud malomocných na Krétě až do počátku 20. století vypadal stejně neradostně jako po staletí předtím. Kdokoliv, u koho byla nemoc prokázána, byl ihned vypuzen ze společnosti a zůstal zcela závislý na pomoci příbuzných nebo charity. Nakažení obývali jeskyně nebo jednoduchá obydlí, ale vždy mimo společenství zdravých lidí. Po zřízení leprosária na Spinalonze byli nemocní často i násilím na ostrov eskortováni. Podmínky k životu nemocných byly velmi kruté. Kamenitý ostrov totiž nemá vlastní zdroj vody a proto není vhodný pro pěstování plodin. Malomocní tak přežívali ze dne na den s perspektivou pomalé a bolestné smrti. S příchodem vzdělanějších malomocných se postupně situace začala zlepšovat. Začalo se s výstavbou nádrží na zachytávání dešťové vody, která má pro malomocné klíčový význam. Ačkoliv bylo mytí spojeno s velkými bolestmi, byla osobní hygiena nezbytná jako prevence proti dalšímu šíření infekčního onemocnění, které se kvůli otevřeným vředům na těle nemocných mohlo nerušeně šířit. Smrt byla na Spinalonze denní realitou a vzhledem k malé rozloze ostrova přinášela naléhavou otázku, kam se všemi mrtvými. Ukládali se do velké jámy, které nakonec neunikl nikdo. Konec těmto útrapám dal až vynález léku proti lepře. Od roku 1954 se nemocní postupně přesouvali do nemocnic na pevnině. Poslední malomocný opustil Spinalongu v roce 1957. Dnes je Spinalonga jedním z nejznámějších turistických atrakcí Kréty. Denně sem jezdí z blízkého letoviska Eloundi nebo ze vzdálenějšího Agios Nikolaos desítky výletních lodí přivážejících stovky návštěvníků z celého světa.